Takový zvyk. Ale bude to rožky. Řekl ještě takovou, vlastně jestli víte, takže dostávujeme teďka tu Jurkovičovu křížovou cestu a ty mozaiky vlastně dělal Jano Keller, význačný výtvarník, který je asi nedoceněný ještě do dneška, ale vlastně v podstatě ty tři zastavení, které jsme kompletně dělali nové, tak jsou vlastně hotové a zbývá dodělat ještě těch zbylých 9 zastavení, ale to už se budou dělat jenom lokální úpravy, ne celé. Ale chci říct, že ten akademický sochař pan Pařík, který to dělal, jako který jenom 2 roky se učil tu technologii, která je tak náročná a kterou v podstatě nikdo na světě není schopen udělat, jenom on. A říkám, 2 roky se to učil, vlastně jako keramik, než se to naučil, tak udělal ještě teďka jednu věc, že Jano Keller udělal taky, nakreslil obraz svatého Cyrila a Metoděje. No a on to převedl do keramiky. Teďka to dokončil, jo. Je to něco nádherného. A on tady teďka bude týden pracovat a asi ve středu to tady budeme instalovat a bude to tady asi jenom týden. Tady bude prostě vystavený, to je v podstatě opravdu unikátní díl, už to uvidíte. V keramice, Kellerův obraz, Cyrila a Metoděje. Ve středu by měl asi jenom instalovat a bude tady jenom týden, tady bude instalovat. Měl být výstava v Senátu, teďka tady právě toho jeho díla, Kellera a Paříků, kteří ho vlastně restaurují, to jeho dílo. A bohužel kvůli tomu koronaviru to vlastně bylo zrušeno, tak to vlastně příští rok. Ale takže když byste někdo měl ten v tom týdnu čas tak se možná, na to připodívat. Možná tak řekneme, co to je za Cyrila s Metoděm. Já nevím, je tady ten umělec ještě místní. Honza Kozel. Asi se ztratil. Kozel. Ale v podstatě ten autor mozaik se jmenuje Jano Keller. Je to takový souputník Dušana Jurkoviče a bratří Úprků. A on říkal tu známou pravdu, že malíř a prase přinese užitek až po smrti. Jsem vzal nějaké fotky z Vatikánu, jmenuje se to chrám svatého Petra a Pavla. Máme tam 2 realizace české. Jedno je Berniniho trůn svatého Petra. A když vždycky odpoledne
konkrétně květen, tak kdybyste tam o půl šesté byli, tak přes to sklo svítí zapadající slunce v chrámu svatého Petra a Pavla ve Vatikánu. A to je výrobek našich sklářů z Teplic. Tak to je jedna česká realizace ve Vatikánu. A potom tam jsme jediný národ, který si tam vybudoval národní oltář. Tam uprostřed obraz svatého Václava a bohužel po stranách takový slovácký umělec, který už se té realizace nedožil, jmenuje se Jano Keller. A jsou to fresky. Jsou to původně takové kartony, které jsou dnes ve Stražovicích, okres Hodoní nad Kyjovem na Stražoviáku. Takové nic moc kapličce, ale přece jenom ten výtvarník to udělal pořádně. Takže italský profesor udělal podle těch kartonů toho umělce tu mozaiku, kterou pan Pařík zhotovil i pro naše občany, aby nemuseli jezdit do nějakého Vatikánu, do chrámu Petra a Pavla. Takže to je nejvýznamnější realizace českého umělce ve Vatikánu, je od Jana Kellera. To tady budeme mít příští týden možnost vidět, kde vám to dám kolovat, kdybyste se chtěli podívat. U toho oltáře se slouží jenom slavnostní. Je to přímo vedle toho Michelangelova, té šroubovnice toho oltáře, nad tím náhrobkem. Je to po pravé straně pro zapadající slunce, vypadá to tam fakt hezky. Já jsem to vzal, abyste viděli, jak vypadala jedna zádušní mše jednoho jmenovaného českého politika, který tam měl zádušní mši 30 dnů po úmrtí, papež to povolil, tam všichni čeští biskupové dojeli to tam odsloužit. A kdybyste se na to chtěli podívat, tak vám to dám kolovat. Ale podstatně jednodušší je přijít se sem podívat příští týden, protože máte z těch samých kartonů vyrobenou tu samou mozaiku a zde bude k vidění